Ahoj, tady Koma, zdravím vás z Karviné, kde jsem dokončil novou malbu pro iniciativu bytůstka.cz a jestli tuhle myšlenku chcete podpořit, tak prosím sdílejte tohle video na svých sociálních sítích a nebo napište, pokud máte zeď někde v České republice, kde bychom mohli takovou malbu udělat. Díky a mějte se fajn.